Vašo, je to tam díky tvým gólu remíze 1-1 na Panathinaikosu. Znamená to postup, jak se cítíš takhle po zápase? Tak konečně jsem rád, že to tam spadlo a poslední zápasy jsem necítil jsem moc v pohodě. Jsem rád, že dneska jsem týmu strašně pomohl a dodal jim takovou tu jistotu k těm koncům, protože tady to bylo dneska bouřlivý a myslím si, že žádný mančaft to tady v domácí lize nebude mít lehké, protože fanouškovská kulisa tady je neskutečná a já jsem rád, že odvážíme důležitý postup. Tvůj gol byl z velkého úhlu, navíc si přečet rozehrávku jejich obránce. Tak vlastně, když šla ta situace a já jsem to vystihl, tak jsem přesně věděl, co chci dělat, jít do klíčky, nepředkopnout si to moc a zkusit trefit branu. Povedlo se mi to, takže jsem rád, že mi to tam spadlo a jsem šťastný za to, že jsem skoroval a už jsem to potřeboval. Hodně aktivní se byli i při tom pressingu, při tom rozbíjení jejich rozehrávky, tak bylo to, co po tobě žádali trenéři, s těma pokynama si šel na hřiště. Tak vždycky jako střídající hráč to máte trošku jednodušší, protože jdete do unavené obrany. Skvělou práci tam dneska odvedl Ondra Linger, který vlastně zatavil a já jsem měl úkol udržet co nejvíc balonu nahoře a prostě porvat se o to a myslím si, že se mi to od začátku zápasu nebo od toho, jak jsem přišel, tak se mi to dařilo a jak říkám, jsem rád, že mi to spadlo. No. Mění si toho týmového výkonu, když se Panathinaikos dostal do vedení, pořád zbývalo spousta času, ale kluci zahráli skvěle, udrželi spoustu balonu a vlastně jim nepustili do žádné větší šance v tom závěru. Tak musím říct, že oni měli dobrý vstup do zápasu, kdy vlastně tam hrozili dvěma centrama ze strany, tak nás podržel Mandy, takže myslím si, že bylo důležité udržet prvních 25 minut a potom se to lámalo. Bohužel oni dali, my jsme inkasovali, bohužel trošku nás to stáhlo dolů, ale myslím si, že jsme silný mančaft na to, aby jsme si to pohlídali a ten komfortní náskok 2-0, co jsme měli doma, tak udrželi a dneska, i když jsme nevyhrali, tak jsme postupili. V posledním kvalifikačním kole polský Rakov Częstochowa, jsme blízko, ale pořád je to daleko. Přesně tak, my musíme připravit na ten dvojzápas stejně, jak jsme se připravili teďka a dát do toho stejný úsilí, stejný nasazení a myslím si, že takhle můžeme být úspěšní.